Ne, co dělá? Ej, vlastně ne, já to pak na to video budu dívat a nebude se mi to líbit. Tak to si máš říct, to je jedno. Ale ne, tak vyšek to. Ej, natačuji video tady. Ej, víš, že si dám natáčil. Cože, to si děláš prdel. Já jsem byl kameraman, co tě natáčil. Ne, jo. To se ti zdálo, tak to ty prdelství vidění. Ej, ne, já jsem tě to viděl. Ne, já tě nebudu.